Výstava Příběh draku mapuje 60-letou historii divadla, protože my jsme měli v loňském roce výročí 60-leté založení, takže jsme tohohle toho faktu využili a rozhodli jsme se vlastně shrnout celých těch 60 let. Tady původně byla stálá expozice Loutek s inscenací a my jsme jenom při té úvaze, jak to udělat nově, jsme si řekli, že by vlastně bylo fajn taky vidět, v čem ty loutky vystupovaly, v čem hrály, jaký je kontext celý té inscenace. A zároveň máme spoustu jiných archivních materiálů, kdy i třeba úředních dokumentů, fotografií, takže jsme si říkali, protože to divadlo máme sami moc rádi a myslíme si, že má nezaměnitelnou atmosféru i lidskou a v těch mezilidských vztazích, tak jsme vlastně usoudili, že bychom tohle chtěli těm návštěvníkům taky přiblížit, aby jako neviděli jenom ty výsledné inscenace, ale poznali trošku blíž i ty lidi, kteří ty inscenace tvoří a jakým způsobem vlastně to divadlo žije. Takže ta výstava je takový kompilát těchto věcí, je velmi pestrá, jsou tady vystavený kromě loutek, jsou tady makety scén, návrhy kostýmů, dobový materiály, včetně třeba kádrových posudků, spousta fotografií ze zájezdů, taky videozáznamy inscenací, nebo sestřihy videozáznamů inscenací, protože samozřejmě divadlo je pohyblivý a vždycky, když ho vystavíte jenom staticky, tak velkou část toho dojmu ztratíte, takže některé inscenace zase přibližujeme i pomocí sestřihu, který ale sám o sobě vlastně taky zase nepředále co z té atmosféry, ale v kombinaci právě s těma fotografiemi a s originální loutkou, s tím si myslíme, že už to nějaký komplexní obrázek dává.